Holcí, vítám vás u nového videa na kanále sparta for Fans. Máme tu hodnocení zápasu proti Slovácku, které jsme vyhráli 4-2. Byly to velké nervy, bohužel musím říct, že z toho nejsem moc načený, že to byl až takový nervák. Nicméně v tom zápase jsme ukázali určitou kvalitu, hlavně někteří hráči, o kterých bych se v tomhle videu rád pobavil. Pojďme se podívat na sestavu. Já nám ji tam dám, přátelé, máme ji tam, to znamená v bráně Vindal, před ním Serencen Panák, Kríčí, Wingbeci Wiesner, protože přes já dostále aut, e, nalevo Rineš, protože to je nejlepší varianta. Ve středu hřiště, tam je to takový polepený, to znamená zase Kajrinen a Sadílek, a vepředu takový ten trojzubec útočný, to znamená Araslín, Kuchta a Pirmančevič. Těračovka, jich chci mluvit, je Wiesner jednoznačně velice zajímavý player v tuto chvíli. Poté Kuchta taky, Haraslín samozřejmě a Birmančevič. To jsou takový čtyři, o kterých bych chtěl hlavně mluvit z našeho týmu. Začneme tedy Wiesnerem, který se velmi hype, musím říct, v posledních zápasech hraje velice dobře. Jan Mejder odchází ze Sparty po konci této sezóny, což je pro mě naprosto logický krok pro Spartu i pro něho, protože pokud chce, aby ta jeho kariéra nějak jako rostla, nějak se rozvíjela, tak musí hrát někde jinde, nebude to samozřejmě ve Spartě. Myslím si, že to je logický, nejenom výkonnostně, ale samozřejmě i z pohledu, bych vám to vysvětlil, vy co hrajete Football manažera, to asi chápete, z pohledu registrací například do evropských soutěží, protože Tomáš Wiesner je vychován Spartou v určitém věku po nějakou dobu, což je výhoda potom do Evropy. Tudíž, když si můžete vybrat mezi Meidrem a Wiesnerem, koho pošlete do Háje, tak jednoduše poslete Mejdra, když to budete mít jakoby výkonnostně stejně. Takže Mejdr končí, já si myslím, že to je logický, já nemyslím si, že by se nějak výrazně prosadil v té Spartě, že by ukázal kvalitu na to, aby byl ve Spartě tudíž jasná a jednoduchá volba. Tomáš Wiesner tedy zůstává, aspoň pro zatím, samozřejmě třeba odejde, kdo ví, a ten zatím prokazuje teda v té na, finále, v tom finále té sezóny docela slušnou kvalitu. V tom zápase byl teda výborný, musím říct, že se mi moc líbil, takže jeho, jeho určitě pochválím. Koho taktéž pochválím pochválíme Kuchta Jan, což bude pro vás velmi, velmi, velmi příjemné poslouchat. Kuchta se mi v tom zápase velmi líbil, musím říct velmi kvalitní zakončení, ta čipovačka těch, těch golmanů, super, super, našel si ten prostor, myslím si, že u toho gólu, kde se řešil ten offside, jednoznačně neprokazatelný. Myslím si, že z toho úhlu, z kterého to bylo, prostě nemůžete určit, jestli ten člověk byl v offsideu nebo nebyl. Tudíž budeme potřeba nějakou tu kalibrovanou čáru, jestli to bude už od té příští sezóny, možná jo. Myslím si, že možná jo, 24-25, že už to mělo být, mám takový tušení. Třeba mě opravte, možná ne, nebo jestli se to celý skrčilo, ale myslím, že ne, že jako se o tom nějak bavilo, schválilo a myslím si, že 24-25 tam tenkrát bylo, že bude ta kalibrovaná čára, takže tam jako jednoznačně neprokazatelný v tu chvíli, jestli to byl offside nebo nebyl, úplně jiná situace, bořil za Slaví, tam všichni víme, že to offside byl. No, nicméně, Kuchta Jan, velmi dobré, velmi dobré, myslím si, že ten zákrok, který tam na něj byl, ze strany opozice, tak redka, já si myslím, že to je redka, prostě ty podrážky jdou takhle, pink, nazdar, nějaká intenzita, neintenzita, jako tohleto, vůbec neřešil v tomto případě, jasná redka, myslím si, že tam to, tam to, jako dopadlo pro Slovácko ještě hodně dobře, ještě hodně dobře, nicméně, bodky najdu, takže za mě kuchta, top, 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 v tomto zápase, Velmi se mi líbil, velmi pěkné z jeho strany. Haraslín a Birmančevič. Birmančevič si myslím, že ač má asistenci nebyl tolik vidět, nebyl tak zajímavý jako v těch posledních zápasech bývá, bohužel. Nicméně zase naopak, ten, kdo poslední dobu nebyl tak zajímavý, je teď velmi zajímavý, což je Haraslín, který byl super. Bezvadný, strašně se snažil, měl tam moc pěkný akce. Trefil tyčku, nebo dvě, tyčku nebo dvě, teď jsem si nejsem jistý. A, a samozřejmě má, má ty kolisy taky. A, takže jako super, za mě, za mě to tohle to je hra zápasu. Hraslín, moc se mi líbil fakt jako super, super, super představení. Jsem rád, že ten tým, potažmo třeba ta ofenzivní trojice, teď na konci té sezóny se tak hypla že teď tak jako frčí, že nám to tak jede. Defenzivně jsme na tom určitě hůř. To by mohlo být trošku problém, ale jinak jako to je bezvadný. Jinak je to opravdu ofenzivně je to bezvadný. Čeká nás teď zápas proti Slavy. což bude svým způsobem asi, asi title decider. Prostě rozhodující zápas o titulu. Pokud zvítězíme, hrajeme doma, bude to o 7 bodů, pokud se nepletu což už svým způsobem prostě by mělo být job done. Takže jako čeká nás velký zápas, Slavě vyhrála teď 5-0 nad Baníkem, což je jako slušný, to musíme uznat, to není vůbec špatný. Já na tom zápase tedy budu, s tou sláví, což nevím, jestli úplně dobře teda pro, pro nás, protože já jsem byl na dvou zápasech tu sezonu, což byl Liverpool, to víte, že úplně nedopadlo výsledkově, a Mladá Boleslav teď, jak jsme hráli na což taky nedopadlo úplně výsledkově. Takže nemyslím si, že bych úplně přinášel štěstí, třeba se to zlomí. Posledně, když jsem byl na sláví tak z toho byl ten vlog, že jo? tak to bylo taky v podstatě jako title decider. Maky vyhráli díky mně, takže zase vyhrajeme díky mě, doufejme. No. Takže přátelé, dopojete na sláví. Tak se tam třeba uvidíme. Můžete mi zamávat, že jo? A těžko říct, co o toho čekat. Jako, budeme doufat, že bude hrát uh, Zima. Nebo Ogbu. To jsou takový dobří lidé, kteří nám ten titul přejí. Oni by nám ho zařídili, jako nám ho zařídili už předtím. Takže budeme doufat, že slávisti jsou nepoučitelný a daj dají nám do sestavy tyhle ty lidi, který potřebujeme, aby nám tam dali. To je pro nás velmi důležité, Jindřichu, velmi důležité, to si pamatuju. Přátelé, předpokládám, že Presiado rád v tom zápase nebude. Myslím si, že nebude v základní sestavě a po těch výkonech teď Tomiho Viziho, tak to mi vizi asi bude v sestavě základní, předpokládám, že tam bude on. V tom středu hřiště je to takový A Tam se mi to moc nelíbí. Ten Kajden s tím sadílkem bývávalo to lepší. Bývávalo to lepší, mnoho lidí jsem čet, už jako sadílka dost i odepisuje, že by měli padnout ze Sparty, že na to nemá, blablabla. Já si myslím, že v té minulé sezóně ukázal, že na to má, v té hod takovou formu nemá. Těžko říct. Myslím si, že minimálně na bench to není úplně jako špatná varianta ten sadílek, ale je fakt, že teď to není úplně, úplně jako super. Myslím si, že v té nějaké tady jedenáctce, kterou vidíte vedle mě, sadílek je v tuhle chvíli nejslabším článkem. Bylo by dobré, kdyby tam byl prostě lači, podle mě Karinen lači, to je takový největší, nejlepší kombo, nejlepší duo do toho středu. Já si na tu sláví, já si vezmu kameru, takže asi bude nějaký vlog, No, můžete čekat zase nějaký vlog jako byl minulý rok. Tak uh, uvidíme, co nám z toho vznikne. Můžete mi napsat do komentářů, jak to typujete s tou sláví, jestli vyhrajem, prohrajem, remíza nebo třeba jí výsledek, jestli typnete. A nezapomeňte dát like na tohleto video, jestli to vyzvažte obě a, a se dejte. Čau.